před krm byl taková znouzectnost. Čísejk. A já si trošičku jeho ložím, protože to začíná. Jo, to je šátek. Erotika a hádky. To se čpe vyndaná ze mě. Šokující zjištění. Ty řekneš, že já tak nemůžu žít doma. Leši. Mě to teda nějak nenadchlo. Intriky. Docela mi to chutná. Určitě to zkusím dětem udělat. Nový film od tvůrců reality show Výměna kabelek. Já nejsem prezident, já jsem Bouďa. A nekonečného seriálu Mrtvice. Kde už musí čas vyplňovat tančícími psychopaty. Přichází mega soutěž o nezanedbatelnou částku peněz. Nička dělá, kdyby se hrálo o 20 miliardů. S pečlivě vybranými účastníky z psychiatrické léčebny. Přehlídka kuchařských schopností, na kterou je i Láďa Hruška krátký. Prostě zalévám to na maximum, a to prostě měkký. No fuj. IQ soutěžících spočítáte na prstech jedné ruky. Čísejk. Šisake. Chesek. Kake. A to i u těch, kteří si myslí, že spolkli všechnu moudrost světa. Svíčková se špikuje. Ano. No pokud svíčková dáš. Svíčková je nejkvalitnější hovězí maso, tam když dáš špek, tak tě někdo zabije, prosím tě. Ty jsi požitalá k***, jak se to chová. A já si myslím, že to dneska všechno už vypadne. To na srdci, to na jazyku. Krm byl taková znouzecnost. Kude ze čísejk. Si radím po nás připravil EPP. Prostřeno. Již brzy v kinech. Kliknutím spustíte exkluzivní ukázku z filmu.